Vítejte u magazínu U nás v kraji. Pojďme se podívat na stručný přehled. V tomto týdnu se sešli ředitelé středních škol zřizovaných Jihočeským krajem. Probírala se ta nejdůležitější témata týkající se školství na Jihu Čech. Poradenská centra pro seniory dostanou letos od kraje 1 300 000 korun. Počkejte si i na zajímavé povídání s člověkem, který strávil celý život potápěním mezi vraky lodí. Ředitelé všech středních škol, které jsou zřizované Jihočeským krajem, se v tomto týdnu sešli na pracovní poradě. Řešila se ta nejdůležitější témata týkající se jihočeského školství, například investice, rozpočty, dotace nebo třeba inkluze. 125 ředitelů jihočeských škol a školských zařízení dorazilo na poradu, která se koná pravidelně, alespoň jednou ročně. Porady jsou opravdu pracovní, to znamená, že se ředitelům sdělují informace související s činností, s rozpočtem, na co si dát pozor, jaké jsou možnosti, protože papír snese všechno samozřejmě a jsou tam různé termíny, úkoly a tak dále. Kromě těch nejdůležitějších témat se tu řešily i problémy, se kterými se školy na jihu Čech potýkají. Jedním z nich je například nedostatek dětí. Pokud školy mají zájem udržet si toho žáka za každou cenu, no tak logicky je to za cenu snížení kvality. Předpokládám, že nový způsob financování školství přispěje k tomu, že tohle to začne pomalu mizet. Porady jsou rozděleny do několika skupin podle zaměření daných škol. Dnes dopoledne jsou tady gymnázia, obchodní školy, zdravotnické školy, odpoledne jsou to potom průmyslové školy, odborně zaměřené školy a tak dále. Zítra zase domy dětí a mládeže, základní umělecké školy a speciální školy. Každoroční porady ředitelů jsou velmi důležité. Nejenže se tu dozví spoustu nových věcí, ale také si mezi sebou vymění své zkušenosti. Jednak ředitelé potřebují čerstvé informace vždycky, jednak potřebujeme vědět, s čím budeme ten následující rok pracovat, ať je to rozpočet, projekty, ať jsou to jakékoliv investice, ať jsou to jakékoliv změny právních předpisů a podobně. Do jihočeského školství opravdu proudí masivní tok finančních prostředků a pro nás je velice důležité se i v této legislativní problematice lépe orientovat a tomu nám napomáhají tyto porady. Ne všechno se dá poslat dneska mailem a ne všechno se dá vyřídit papírovou poštou, takže je třeba slyšet i názory našich ředitelů k tomu, kam by to jihočeské školství mělo směřovat. Poradenská centra pro seniory si díky dotačnímu programu Jihočeského kraje rozdělí 1 300 000 korun. Zaměstnanci těchto center zadarmo pomáhají starším lidem s běžnými problémy. Právní poradenství, zdravotnické služby, ale i aktivní životní styl. Poradenská centra pro seniory pomohou starším lidem s jakýmkoliv problémem a služby jsou zdarma. Jihočeský kraj na tato zařízení přispěje částkou 1 300 000 korun. Chceme zřídit celkově 10 poradenských center pro seniory. Dostanou od 50 do 130 tisíc, protože chceme, aby tady se také podílela města a oni se budou podílet a rádi. O krajské dotace má zájem centrum v Táboře i Dačicích. V současné době funguje poradenství také v Prachaticích, Písku a dvě centra sídlí v Českých Budějovicích. Poskytujeme takovéto poradenství o sociálních službách třeba nebo co se týká spotřebitelských věcí, ale víceméně se snažíme vlastně i poradit těm lidem, kam právě s tím problémem se mají odebrat. Tato zařízení pomáhají i lidem se sníženou pohyblivostí. Dokáží zajistit kompletní služby i morální podporu. Já jsem se přišla zeptat, jestli pokud mi vrátí manžela z nemocnice, jakože asi do týdne ho vrátí, tak bych se chtěla zeptat, jestli bych se mohla obrátit tady na Ledax, jestli by, když bych to nezvládla s ním, jestli by mi mohl někdo přijet s pomoc. Poradenská centra většinou nabízí i další volnočasové aktivity. Senioři se dostanou na výlety, mohou se účastnit i vzdělávacích kurzů nebo bezpečnostních přednášek. Senioři mají největší zájem o služby. To je třeba zdůraznit, protože tyhle ty centra jsou schopni zajistit právní poradenství zdarma. Což pro ty seniory je důležité, oni se často stávají obětí třeba takzvaných šmejdů. Starší lidé se díky své důvěřivosti dostanou často do finančních problémů. Důležité je, aby se nebáli požádat o pomoc. Poradenská centra pro seniory mohou o dotace žádat od 12. do 23. února.
Firma Robstav, která pro Jihočeský kraj loni se zpožděním opravila silnice procházející Týnem nad Vltavou a průtah obcemi Dříteň a Nákří, je bude muset asi na jaře znovu opravit. Kraj si nechal udělat analýzy, které nasvědčují tomu, že silnice od Robstavu nepřevezme. Firmě nabíhá penále v jednotkách milionů za to, že nedodržela termín zakázky za téměř 640 milionů korun. Na celkovou rekonstrukci silnice v Týně směrem na Neznašov měla firma 50 dní. Termín vypršel 31. října 2017. Na průtah Dřítní a Nákřím byla lhůta 55 dní. Hotovo mělo být 5. listopadu. Nemocnice Písek se stala nejen celorepublikovou nemocnicí roku 2017, ale také jihočeskou vítězkou ve zvláštní kategorii Nemocnice pro život. Hodnotilo se v ní, jak často se personál usmívá na pacienty a také úroveň bezpečnosti. Na druhém místě v Jihočeském kraji skončila nemocnice Strakonice a na třetím nemocnice Jindřichův Hradec. Do celostátního průzkumu se v uvedené kategorii zapojilo téměř 100 nemocnic. Hlasovalo v něm 53 327 hospitalizovaných pacientů a přes 7 000 zdravotníků. Mezinárodně uznávaný potápěč Jiří Bém v následující reportáži prozradí tajemství života stráveného v hlubinách moře. Zkoumá totiž vraky lodí od první světové války až po současnost. Dlouho hledal vrak letadla francouzského spisovatele Antoine de Saint-Exupéryho. Potápěl se i daleko na severu, sestoupil do hlubin moře k potopenému trajektu Estonia, aby dokázal, že oficiální zpráva lže. To je Jiří Bém. Začal jsem s ním až po revoluci, když se nám otevřely dveře a cesty k mořím, tak jsem se začal potápět, byl to takový splněný sen z dětství už. A velice brzy jsem se potkal s prvním vrakem a tam to začalo. Potápění je podle pana Béma týmová práce. Jen málo kdy se do hlubin vydá sám, ale strach má vždycky, ať už je tam dole ve skupině nebo sám. Strach je to, co vás drží při životě. Paniku si potápěč nemůže dovolit, protože potápěč v panice vyrazí na hladinu. A vyrazit na hladinu z velké hloubky bez dekompresních zastávek, to je jistá smrt. V úterý se Jindřich Bém pokusil divákům v českobudějovickém planetáriu přiblížit život potápěče v rámci své přednášky. Prozkoumal už desítky vraků. Když se ho zeptáte, proč to vlastně dělá, odpoví jednoduše. Zvědavost. Vede mě k tomu zvědavost. Já mám rád příběhy. Potápím se tím vrakům pro příběhy. Každý ten vrak, každá ta loď má nějaký příběh. Někdy ji postavili, někam plula, někdo se na ní plavil. Něco se stalo s tou posádkou, jak došlo vlastně ke střetu. Suvenýry si ale z vraků nikdy neodnáší. Mohlo by to být nebezpečné. I když je ostřílený potápěč, pohled na torza lidských ostatků v něm zanechává stopy. Potápěli jsme se ale třeba, nevím, na vraku lodi Estonia a tam ty trupy nebo ty těla vlastně byly ještě v poměrně dobrým stavu. Takže tam už vás to chytne za srdce víc. Pokud se chcete dozvědět víc o životě známého potápěče, sledujte příští týden pořad Studio Z, kde Jindřicha Béma vyspovídá Ivana Šimánková. Ředitelka táborského divadla Oskara Nedbala Linda Rybáková hostem magazínu U nás v kraji. Dobrý den. Dobrý den. Paní Rybáková, vy nemáte vlastní soubor, dáváte představení hostujících agentur, hostujících divadel. Vnímáte to spíše jako výhodu nebo nevýhodu? Největší výhodou stadionového nového divadla je podle mě pestrost. My máme takové předsevzetí, že chceme každoročně divákům namízet to nejlepší, co se nastuduje na divadelních scénách v celých Čechách a Moravě, což se nám, myslím, velice daří. Každoročně přivezeme na 100 představení z celých Čech a z celé Moravy, která vlastně ukazují průřez toho nejlepšího, co bylo kde nastudováno. Samozřejmě nezapomínáme ani na Jihočeské divadlo, které k nám pravidelně vozí operu i některé činoherní představení. Letos si připomínáme osmičkový rok, připomínají si ho i kulturní instituce, kulturní svatosatánky. Ani divadlo Oskara Nedbala není výjimkou. Jaké programy chystáte? Tak určitě nejsme výjimkou, my začínáme tento významný rok připomínat už v únoru. Máme na programu představení nebo spíše dokumentární pořad Jana Buriana, který se jmenuje Vítězný únor Jana Buriana,
který divákům připomene události února 1948. Jak všichni dobře víme, Jan Burian je syn Emila Františka Buriana, významného prvorepublikového režiséra, který je, nebo jehož osud je velmi pohnutý nebo zasažený všemi událostmi, které se odehrávaly jak před druhou světovou válkou, tak v průběhu druhé světové války a zejména pak v roce 1948, takže má rozhodně co říct. Další významnou událostí bude výstava fotografií Járy Novotného, významného táborského fotografa, který nejenom táborské publikum, ale všechny, kdo zavítají do naší galerie v průběhu léta, seznámí nebo ukáže prostřednictvím svého fotoaparátu, tak jak on viděl srpen 1968 na Táborsku. Ten významný rok 1918, který je bytostně spjat se vznikem naší republiky, oslavíme společně s Jihočeskou filharmonií, která u nás přednese Mou vlast. A komorní orchestr města Tábora potom společně s námi připravuje velký slavnostní večer, který se odehraje přímo na výročí republiky. Zřizovatelem divadla je Jihočeský kraj, proto se zeptám, jak moc jsou krajští radní k divadelníkům štědří. Takže my jsme za to velmi rádi, že naším zřizovatelem je Jihočeský kraj, protože je to zřizovatel osvícený a štědrý, nejenom výše příspěvku je velmi štědrá, pokryje provoz celého našeho divadla. V příštím roce to bude částka 12 milionů 600 tisíc, která vlastně pokrývá veškeré provozní náklady našeho divadla. A za druhé ta spolupráce s krajem a vůbec to, jak nám vychází vstříc, je skutečně výborná. My společně s Jihočeským krajem připravujeme rekonstrukci naší divadelní budovy. Ta rekonstrukce by měla proběhnout v příštích 3 letech, takže za to jsme velmi vděční, protože to divadlo samozřejmě už má nějaká léta. Takže. Aktuality z táborského divadla Oskara Nedbala nám přinesla ředitelka Linda Rybáková. Děkuji za váš čas a brzy na viděnou. Já děkuji za pozvání.